pozdravit se, poděkovat za účast ve volební komisi a předat drobný dárek. Tak přesně tohle udělal starosta Prahy 12 Milan Maruštík ve všech volebních komisích své městské části. Myslím si, že ta činnost té volební komisi je náročná na svůj osobní čas a ten osobní čas ty lidé rozhodně nedávají městské části na úkor toho, že by za to byli dostatečně finančně ohodnoceni. Ať se může zdát, že je práce ve volební komisi nenáročná, jsou hodiny, kdy je ve volební místnosti tlačenice. Nejvíc lidí bylo asi hned po otevření, po druhé hodině, a potom vlastně to chodilo v takých etapách, kdy lidé chodili z práce, takže kolem čtvrté hodiny do těch šesti hodin vlastně byl největší nápor, potom už to polevilo. Ty prezidentské volby jsou celkem nenáročné na to počítání, protože tam jsou vlastně daní kandidáti, nemusí tam kroužko, nejsou tam preferenční hlasy, tak o to je to jednodušší. Komisaři ze základní školy Tomáše Garrigua Masaryka ale mají svoji práci rádi. No, myslím, že jsme perfektní ty, můžeme tady na několikáté volby ve stejném složení, takže už jsme na sebe zvykli. 12. městská část navíc svým komisařům finančně přilepšila, a to přímo ze svého rozpočtu. My jsme dokonce udělali opatření, které nám umožní v rámci druhého kola prezidentských voleb tuto částku navýšit, ovšem z našeho rozpočtu. Volební účast v Praze 12 byla v prvním kole prezidentské volby skoro 68,5% hlasů. To je zhruba o 1% víc než v celé Praze. Lukáš Kubát, Televize Praha.